Albatros Media je tradiční nakladatelství, které po několik generací vydává oblíbené knihy pro dětské i dospělé čtenáře. Pilířem jejich technické přípravy je informační systém Helios, který umožňuje knihy vyrábět ve velké množství a ve vysoké kvalitě. Nejen jejich výroba, ale i distribuce k zákazníkům a další nezbytné činnosti jsou díky Heliosu vysoce automatizované. Informační technologie obecně jsou v Albatros Media důležitým nástrojem efektivity, produktivity a podporují růst naší společnosti. Doma v Česku i po celém světě stavíme modulární budovy s důrazem na vysokou kvalitu a design. Abychom uřídili firmu s 280 zaměstnanci a dostali našim hodnotám, spoléháme se na informační systém Helios od Asseco Solutions. Pomáhá nám centralizovat data ze všech systémů, sledovat objednávky, standardizovat procesy i řídit a zjednodušovat běžný chod firmy, tedy například účetnictví nebo personalistiku. A vše funguje, jak má. V roce 2021 jsme jako jedni z prvních přišli z informačního systému Helios Phoenix na Helios Pantheon a přes počáteční výzvy jsme za toto rozhodnutí moc rádi. Všechny moduly, které využíváme, nabízí mnohem širší škálu možností práce s daty a systém jako takový si nás získal moderním designem a intuitivním ovládáním. Kromě toho, že nám zjednodušuje každodenní agendu a šetří čas, se také stále rozvíjí a my se na to můžeme spolu podílet. To vnímáme jako velký benefit a přidanou hodnotu. BioVendor nabízí komplexní řešení pro laboratorní diagnostiku a vyvíjí rozsáhlé portfolio inovativních biomedicínsko-diagnostických produktů, které z Brna dodává do celého světa. Informační systém Helios nám pomáhá konsolidovat data všech oddělení a dalších firm naší skupiny, trasovat cestu produktů od výroby po expedici anebo hlídat dodržování přísných regulací a norem. Dokážeme tak snižovat chybovost, zvyšovat efektivitu a dosahovat tak stále lepších výsledků.